Dva stejné výrobky ve dvou různých zemích, ale různá kvalita. Tomu by mohl být do budoucna konec. Ministerstvo zemědělství chystá v první polovině roku srovnání cen potravin koupených v Česku a u západních sousedů. Získaná data by podle ministra Mariana Jurečky měla sloužit k tlaku na Evropskou unii, aby normy pro výrobky byly ve všech členských státech stejné. Jurečkův plán je následující. Srovnat potraviny zakoupené v Česku, na Slovensku a Maďarsku s těmi koupenými v Německu a Rakousku. Ministerstvo zemědělství chce srovnáním dokázat, že stejné potraviny zakoupené v Česku a na západě mají různou kvalitu. S takovými daty by pak mohlo dojít ke změně evropské legislativy, aby stejné výrobky měly stejnou kvalitu v celé Evropské unii. To není téma, které se komunikuje jednoduše. A to i s mými kolegy třeba v Evropském parlamentu, kteří tady tuhletu praxi prostě neznají, moc jí nevěří. My chceme opravdu dokázat úředníkům na Evropské komisi, že opravdu to téma je vážné. Výrobek, který vypadá na první pohled stejně, má stejnou grafiku, stejný obal a stejného výrobce, má různé složení, tak si myslím, že na jednotném trhu je to klamání spotřebitele. Zákon přitom takové jednání nezakazuje. Je legální za předpokladu, že toto různé složení je adekvátně vyznačeno na obalu. Podle výzkumu potravinářské inspekce se ale celkem 88% Čechů praxe dvojí kvality dotýká a 36% z nich to dokonce označuje za nehoráznou manipulaci. Že to je lumpárna. No, asi to není dobře, že to tak je, že jo. Mělo by to být asi všude stejný, no. Ať to změní. Zarážející je, že horší produkt prodávaný v Česku nebývá zpravidla levnější. Ta cena byla srovnatelná. Tahle ta přímá úměra, že české výrobky jsou levnější a tedy méně kvalitní a nejsme ochotni si za ně připlatit, si tak to neplatí. Marian Jurečka chce výsledky srovnání do Bruselu poslat v druhé polovině roku a do jeho konce znát výsledek. Kdyby jezdil častěji do Bruselu, tak by věděl, že to je na léta. V tuhle chvíli to vypadá strašně sympaticky, všichni zatleskáme, ale prosadit něco takového v Bruselu bude lepší, když se budeme spolehat sami na sebe a budeme hlídat kvalitu a pak to bude především zákazník, kdo si vybere. Ministerstvo zemědělství věří, že se podaří Evropskou unii přesvědčit, aby se tématem dvojí kvality začala zabývat intenzivněji i proto, že stejný problém řeší i naši sousedi. Jakub Pacner, Televize Nova. Zatímco ministr zemědělství srovnávací inventuru chystá, my jsme si ji udělali už dnes. Kolega František Niklas srovnal vybrané potraviny v německém a českém obchodě. Nakupoval šunku, paštiky nebo limonády v podobných cenových relacích. A podle jeho zjištění kvalita zboží zakoupeného u nás skutečně pokulhává. U masných výrobků by si určitě každý přál, aby v něm bylo obsaženo co největší množství masa. Český zákazník, jak jsme zjistili, musí ovšem sednout do auta a zajet na nákup do německého obchodu. Kuřecí párky a ty mají minimálně 80% masa. Složení párků v českém obchodě je o poznání skromnější, 64% masa. I v játrových paštichách bychom od českých výrobců čekali více jater. Největší rozdíl u jednoho z výrobků činil dokonce 9%. V Sokol V Sokolovském obchodě nás složení moc nepotěšilo. Tahle játrová paštika má jenom 54% vepřového masa a vepřových jater 30%. Tak to v obou ukazatelích v podstatě zatím německém pokulháváme. I šunka by nám chutnala více z Německa. Není tady uvedeno, kolik procent masa, tak se zeptáme se tamhle v masně prodavačky. Na 100% V Sokolově přibližně stejně drahá šunka měla pouhých 70%. Zaměřili jsme se také na nejobyčejnější margaríny, zatímco v českém obchodě měl výrobek 60% tuku, v Marktredwitz o 10% víc, 70%. Proto my sem jezdíme nakupovat, protože je to tady kvalitnější, nebo aspoň nám to přijde. Píš jogurty dětský. Jogurty třeba, jako jo. A co je tam lepšího? Ta chuť bych řekla, že to je takový, já nevím, i dětem bych řekla, že to víc chutná než... Zatímco u nás známou limonádu sladí fruktózo-glukózovým sirupem, tedy náhražkou, tak v Německu, tady to vidíme dobře, cukrem. Takže je jasné, který z těchto výrobků bude kvalitnější a hlavně chutnější. Zjistili jsme, že i čokoládová pomazánka z německého obchodu obsahuje větší množství kakaového prášku. U kečupů jsme žádný rozdíl nezaregistrovali. A to samé u instantní kávy. František Niklas, Televize Nova. A u tématu ještě zůstaneme, je s námi ministr zemědělství Marian Jurečka. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer. Jak vlastně ono srovnání bude probíhat? Budete se orientovat výhradně podle údajů na obalech nebo provedete přímo testy potravin?
Nás budou především zajímat výrobky, které mají stejný obal, stejnou grafiku, stejný logotyp stejného výrobce. Protože tady je ten spotřebitel vlastně nejčastěji klamán. A u těchto výrobků se budeme soustředit právě na to složení, případně i na některé jiné senzorické vlastnosti a budeme srovnávat vícero států, protože tato data za vícero států nám v minulosti chyběla a proto se nám nedařilo v minulosti Evropskou komisi přesvědčit o tom, že to je opravdu vážný problém, který se netýká jenom České republiky, ale mnoha dalších států. Kolik to celé bude stát, pane ministře? Máte představu? Já předpokládám, že ten průzkum uvidíme ještě za kolik se podaří vysoutěžit, protože teď jsme ve fázi přípravy tohoto průzkumu, že se bude pohybovat někde mezi 500 000 korun až maximálně 1 000 000 korun. Uvidíme, jak ta soutěž dopadne, ale pro nás je naprosto klíčové to téma, které se tady táhne už více než 10 let, jednou provždy se pokusit vyřešit jednotnou evropskou legislativu, aby z České republiky a z českých spotřebitelů s některé nadnárodní společnosti nedělali popelnici Evropy. Ještě jedna otázka. Není lepší cestou vlastních norem prostě je zpřísnit, protože velkým tématem jsou třeba cukrovinky, obsah kaká v čokoládách a podobně, to, co jedí děti? Bohužel vlastními normami ovlivníme jenom výrobce na území České republiky. Nikoli v to zboží, které se vyrábí v zahraničí a v rámci jednotného trhu je nám do České republiky dováženo. Proto potřebujeme jednotnou evropskou legislativu. Já tady chci říct, že tam někdo z předřečníků reportáží říkal, že to téma nevyřešíme. Tady se 10 let nedařilo řešit dodavatelsko-odběratelské vztahy mezi obchodními řetězci a výrobci potravin a nám v České republice se teď za rok a půl podařilo, že toto téma bude mít evropskou legislativu a pracuje se na ní. Takže věřím, že i v tomto tématu dokážeme mít ten hmatatelný výsledek, že potraviny budou stejně kvalitní jak pro Němce, tak pro Čechy. Pane ministře, děkujeme, hezký večer. Díky. Taky děkuji, pěkný večer.